Jsem Karel Kočmář ze společnosti M2M Communication a dnes bych vám rád představil jednu naši společnost a potom také PG Board, prototypovací zařízení, které slouží pro nejrychlejší cestě k využití výhod služby Narrowband IoT. Využíváme toho, že Vodafone v České republice v roce 2017 pokryl celou Českou republiku a spustil komerční provoz. Tím pádem zařízení, která naši partneři vyrobili a my díky naší integrační platformě do té sítě připojíme, tak potom jsou schopni přenášet data do databází nebo přímo do aplikací, které s nimi už potom pracují. Každý, kdo si to někdy vyzkoušel, ví, že ta cesta od zařízení přes operátora není úplně nejjednodušší, a proto jsme my přišli s integrační platformou MIOTY, která celý ten proces výrazně zefektivňuje a i pro třeba jednotky nebo desítky těch zařízení jste schopni velice rychle získat SIM kartu nebo čip, který implementujete do vašeho zařízení a potom připojení do MIOTY už je otázka minut a propojení do vaší aplikace otázka dalších pár minut. Takže celý ten proces my zkracujeme, máme motto do 10 minut, do 10 eur a vaše komunikace ze zařízení až do vaší aplikace je zprovozněná. V takovéto krabičce, když si objednáte u nás PG Board, to prototypovací zařízení, tak v takovéto krabičce i dostanete na stůl. První, co uvidíte, krátký návod o tom, jak postupovat pro aktivaci. Potom je balení prostor pro baterii, tak když chcete přídavnou baterii, je rovnou obsažena. Proto, abyste mohli naprogramovat a debugovat svoje zařízení, tak je k dispozici programovací modul Restling, který má svoji krabičku. To, co je nejzajímavější, je samotný Digiboard. Je to deska, která je osazena základními komponentami, které budete potřebovat pro to, aby vaše zařízení vůbec komunikovalo, to znamená komunikační modul QTL BC66. Je tady MCUčko, vlastně Microelectronics STM32, který je jeden z nejrozšířenějších na světě a najdete ho miliony různých kusů ve všech zařízeních. A jsou tady další vlastně senzory a periféry, které můžete použít pro vaši aplikaci. Takže třeba tady je GPS, ať už teda čip nebo anténa. Je tady tlačítko, trackr, který můžete použít pro některé aplikace. A potom sada základních senzorů, to znamená, je tady světelná sonda, je tady sonda měřící teplotu a vlhkost, je tady halová sonda pro magnet a je tady akcelerometr pro to, abyste mohli měřit zrychlení ve všech třech osách. Proto, abyste mohli připojit i externí zařízení a externí senzory, tak je vlastně PG Board osazen analogovým a digitálním rozhraním. Zde je rozhraní sériové, to znamená, jste schopni, máme jeden takový pěkný case, kdy si osadili vlastně nebo tu hlavici, která odečítá vodu na vodoměru a přímo ji ty tři kabely připojili do sériového rozhraní PG Boardu a mohli odečítat vlastně hodnoty vody, která protekla vodoměrem a pak je prostřednictvím toho komunikačního modulu posílat na aplikaci. Tak a proto, aby ten prototyp byl skutečně kompletní, to znamená, abyste ho okamžitě mohli používat, tak jsme tu sadu PG Boardu doplnili i o housing, na který můžete použít i takovouhle silikonovou ochranu a v tu chvíli je to zařízení možné používat i v externích podmínkách. Takže ten programovací modul můžu použít i ve chvíli, kdy to zařízení mám kompletní v housingu. Tak to jednoduše mám připojené a stačí, když ho odpojím, opět můžu vložit do ochrany, nebo pokud chci, tak ho vložím naopak, aby byl konektor chráněný a... PG Board je zařízení, které je zajímavé i pro naše zákazníky na Slovensku. Toto zařízení, které prezentujeme, tak je osazeno SIM chip Vodafone, ale pracujeme i na tom, abychom do těch zařízení na Slovensku dávali SIM chipy Slovak Telekomu, nebo máme i variantu s holderem na SIM kartu a pak je možné vložit SIM kartu Slovak Telekomu, tak abyste mohli využívat
sítě Narrowband IoT u vás na Slovensku. Hlavní výhodou prototypovacího kitu, digiboardu, je to, že jste schopni si vytvořit svůj vlastní prototyp v řádu hodin nebo týdnů, podle toho, jak zvládáte programování STM32 nebo vůbec MCUčka od STMicroelectronics. Když si to srovnáte s vývojem prototypu na zelené louce, tak ta úspora je jednak časová a jednak finanční, protože dneska už máte vlastně v ruce, nebo dostáváte do ruky zařízení, které je ve své třetí generaci a tím pádem šetříte každý ten krok, který ve standardním vývoji představuje třeba 10 000 euro. A zároveň šetříte čas, protože nemusíte vyvíjet desku, nemusíte testovat komponenty, to všechno už máte k dispozici a tím pádem proces, který by vám trval, řekněme, měsíce, tak vám bude trvat ty zmiňované hodiny, možná týdny práce jenom na vlastně vytvoření správného firmwareu pro STM32. Takže kdybychom měli srovnat PG board jako prototypovací kit a Nucleo kit od STM32, tak mají něco společného, tu základní logiku, to znamená to, co vytvoříte pro Nucleo, vám bude fungovat i v PG boardu, protože používáme i stejné nástroje pro programování. Ten zásadní rozdíl je v tom, že PG board už je optimalizovaný pro narrowband, to znamená pro nízkou spotřebu. Na desce Nuclea máte spoustu periferií, které nemůžete vypnout a které vám znemožňují, abyste vytvořili už ten koncový produkt, ten prototyp, na kterém byste chtěli vyzkoušet, jestli to zařízení skutečně vydrží hodiny, dny a roky s baterií, kterou do toho zařízení připojíte.